Bezvadný pátek všem a pokud vám to chladné podzimní počasí nedělá dobře, tak na chmury úplně nejlépe zabírá pohyb a potom taky dobrá společnost. A to se vám v příštích 90 minutách budeme snažit nabídnout my. Alespoň doufám. Vítejte u Sama doma. K chatu dneska zdáme hlavně budoucí rodiče, kteří uvažují o tom, že by si nechali uložit pupečníkovou krev pro své dítě. Pupečníková krev, téma na chatu a vy už teď můžete dávat otázky našim hostům. Přístup k chatu najdete na stránkách České televize. My se dnes na chatu budeme zabývat pupečníkovou krví a pokud máte jakékoliv dotazy na téma pupečníková krev, její odběr, tak určitě můžete chatovat. Přístup na chat najdete na stránkách České televize a já tady vítám odborníky, kterými jsou Petra Šatavová, dobrý den, a také Tomáš Pavlíček. Dobrý den. Přeji vám hezké odpoledne tady u nás ve studiu. Vy už jste měli nějaké dotazy, ale pojďme to vzít všechno od začátku. Co to je pupečníková krev, to asi víme, kdy se odebírá a jaké je její využití, jenom tak ve stručnosti. Takže pupečníková krev je jeden ze 3 zdrojů krvetvorných kmenových buněk vedle kostní dřeně a periferní krve. Odebírá se vlastně laicky řečeno mezi přestřižením pupeční šňůry a odloučením placenty. A myslím si, že je velice unikátní, co se týče složení a charakteristiky buněk, které jsou nezralé, nativní a můžou se přizpůsobit v budoucnosti pro různé účely. A ty různé účely jsou jaké? Které jsou takové nejčastější? Proč se pupečníková krev využívá? Pupečníková krev se využívá k léčení některých chorob krvetvorby. Léčí se jí například různé nádorové onemocnění, leukémie. To využití je možné jak v rámci dárcovství nebo v rámci využití pro dítě samotné, případně v rámci sourozenců. Na co se mám připravit, pokud bych chtěla nechat odebrat pupečníkovou krev, když se mi narodí dítě? Co musím zařídit, veškerou dokumentaci, na koho se mám obrátit? Ono je to asi hodně toho, co se člověk musí udělat. Co se týče toho procesu, samozřejmě jsou tady vždy 2 možnosti. Je možnost pupečníkovou krev darovat do dárcovské banky, anebo si ji uschovat pro potřebu dítěte, případně sourozence. V rámci těchto 2 možností jsou samozřejmě jiné postupy, ale co se týče těch náležitostí, je to velice podobné projevit zájem o odběr buď u dárcovské banky nebo u komerční společnosti, která ty odběry dělá, a následuje podpis smlouvy, následuje vlastně informování. Já bych možná tady... A smlouvy to už je záležitost Petry Šatavové. Jak je vůbec vyřešena právní informovanost při darování, při odběru pupečníkové krve, které dokumenty se musí podepsat, na co by si vůbec měly dárkyně, nebo vůbec dámy, které si chtějí uschovat pupečníkovou krev, pro sebe dávat pozor? Já bych především chtěla upozornit na to, že rozhodnutí o tom odebrat si tu pupečníkovou krev náleží správně oběma rodičům. Takže nejenom ženě. Nejenom ženě, ale oběma rodičům. Má se za to, že ta pupečníková krev patří dítěti. A v této souvislosti by se měli rodiče poučit, mimo jiné o této věci. Samozřejmě by měli být poučeni o povaze toho zákroku, o účelu využití, o alternativních možnostech vedle pupečníkové krve. Toto poučení by mělo proběhnout kompetentními osobami a poté by měl následovat dokument, informovaný souhlas, ve kterém zákonní zástupci, rodiče, tedy toho doposud nenarozeného dítěte, projevují souhlas s tím, že pupečníková krev bude odebrána, následně zpracována a skladována, pokud by se rozhodli pro tyto účely. Jestli to chápu správně, tak ve finále potom pupečníková krev opravdu patří dítěti, takže třeba když to dítě vyroste za 10, za 15 let, tak může s ní volně disponovat, jakmile je plnoleté, může si s ní samo udělat, co chce. V plnoletosti už určitě. A co když předtím se třeba rodiče rozvedou a teď najednou je tam nějaká neshoda, co s tou pupečníkovou krví udělat mezi matkou a otcem? Pokud se rodiče rozhodli společně, že tuto pupečníkovou krev odeberou, pokud je již pupečníková krev zpracovaná a uskladněná, rodiče se rozhodnou, že nebo nemají shodu o tom, zda dále uskladňovat tu pupečníkovou krev. Je to náležitost
která případně, nebo není vyloučeno, že by v takovém případě rozhodoval soud. Pokud se rodiče nedohodnou o této podstatné náležitosti, rodiče jsou povinni se o tom postupu dohodnout, když ne, tak přichází v rozhodnutí. Jak je to v České republice s uskladňováním pupečníkové krve? Je to běžný úkon, který se dělá ve všech zdravotnických zařízeních, nebo je potřeba si vybrat speciální zdravotnické zařízení, pokud se k tomuto rozhodnu? Možná tady nejdřív bychom mohli začít tím právním rámcem, úpravou, jak je to v České republice, abych potom přešel k té praktické. Odběr, zpracování i skladování pupečníkové krve v České republice je poměrně přísně legislativně upraven. Ta legislativa je v podstatě taková, že je v plné harmonii s evropskou legislativou a důležité je, aby si rodiče předtím, než se rozhodnou k tomuto úkonu, ověřili, že odběr, zpracování té pupečníkové i skladování té pupečníkové krve provozují pouze takové zařízení, které k tomu mají povolení. Toto povolení uděluje Státní ústav pro kontrolu léčiv a rodiče si tuto skutečnost mohou ověřit na přehledu těchto zařízení, které je zveřejněno na webových stránkách Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Jen tak mám jistotu, že je to správně odebráno a u kompetentních osob. A to se týče té praktické stránky, nemám přesné informace teď, v kolika porodnicích vlastně funguje dárcovská banka, komerční společnosti. Vlastně v současné době na trhu existuje pouze jedna, která nabízí 35 odběrových zařízení a do budoucna, myšleno tím v horizontu 1-2 měsíců, to bude nějakých 67 odběrových zařízení. Odběrové zařízení je porodnice, takže nějakých 70% porodnic v České republice budou nabízet tuhle možnost. Vy jste navíc zakladatelem skupiny, která by měla informovat širokou veřejnost o využití pupečníkové krve a měla by garantovat to, že veškeré informace, které se dostanou do médií, budou správné. Proč tato skupina vznikla? Myslíte si, že ta informovanost v Čechách a na Moravě a ve Slezsku není až tak úplně ideální? Myslíme si osobně, že pupečníková krev je vůbec kmenové buňky a tato oblast je velice progresivně se vyvíjející oblast a někdy v minulých dobách marketingové tvrzení předbíhaly realitu. A osobně si myslíme, že pro dlouhodobou stabilitu nebo to, aby pupečníková krev měla důvěru, je potřeba informovat veřejnost, jak odbornou, tak rodiče, objektivně o tom, na co lze použít pupečníkovou krev, jaké to má právní a etické aspekty a samozřejmě striktně oddělovat využití, které už je možné v rámci současné medicíny, rozdělovat klinické studie a experimentální medicínu, což byl v minulosti problém a způsoboval potom špatnou publicitu. Mně v tuto chvíli napadá opravdu celá řada otázek. Troufám si tvrdit, že naše televizní diváky taky. Tak vy, pokud je máte, tak se nebojte položit našim odborníkům. Přístup na chat najdete hned teď na stránkách České televize.